OK, takže čau lidi, já vás vítám tohle videa. A tohle se video bude z Poppy Playtime Chapter 2, jak jsem říkal v minulém videu z Chapter 1. Tak jdeme na to. OK, takže Chapter 2 Fly in the Web, takže neboli lít mucha v pavučině nebo lítej v pavučině. Z Poppy si teďka volný a situace se začíná měnit rapidně, když dlouho hledáš nějaký východ z továrny. Tak jdem na to. Tak dáme si 100% kazetku, ať máme full příběh. No, co to je? Však to je Mami Longlegs, ne? No 100%. To je Mami. To byl nějaký sklad. OK, tak co to je? Něco řekl wake up, ne? 100%. Já jsem to slyšel. Kámo, tak to je hodně elastická. Něco říká wake up. Já to slyším. Něco říká wake up. Playtime. První kazeta, která tam neříká. Tam je Poppy. To říká Poppy to wake up. No jasně. Poppina jedna. Naša. No nic. No, říká nám wake up. Tak jdeme na to. Poppy Playtime Chapter 2. To nemůžu přeskočit, ach jo, ne. Už to nemůžu přeskočit. Nevadí. Těch pár sekund si počkáme. OK, jsme tu. Si možná tady změním. Co je tohle? Už to je úplně stejný. Tak tady to ještě nevím nastavit. Nevadí. Jdeme na to. Tak. Běžíme. Jsme byli s Hugoušem tam. Jsem byl Hugouš. A co to tady za skláno? To Poppy asi sama nemohla udělat. Jdem. No to vypadá, že na tebe něco každou chvíli spadne, třeba to světlo, nebo něco vyběhne. Kamo? Hýbe se to? Nehýbe. Škoda. Co to bylo? Tady něco řekl this way. Pojď. Uí. Tady něco před chvilkou řekl this way, ještě teďka něco. Ale to už jsem nerozuměla. Se mi nelíbí. Ok, máme klíč. Krásný. Vypadá, že jsi něco zažil. Až, Hugouš, co nám řekneš? To mě baví. Já už nemůžu klikat. Tak už je to znovu. Padá, Hugi. Tak, oj. Tam bylo trošku kečupu. Může sem už? Ja. Joink.
tady. O, kazeta. To chci. Mhm. Aha. Video kazeta. Playtime Co. To je Elliot Ludwig. Jasně. Oh. Oh. Hmm. To je smutný. Mhm. No tak, aby jsme si to zhrnuli, že Elliot Ludwig je skvělý muž, že i když mu zemřela žena a prostě, že když mu zemřela i žena, tak pořád vyráběl ty stejné hračky a že prostě pracoval přes čas a takhle. Mhm, tak mi, ale musíš uhnout. Hej. Ne. Tak, jdem. Mhm, tak jdem. Já tě vidím. Oj, co jsem tu udělal? To chci vrátit. To nejde. Tak nic. Už to funguje. Tak jdem. Stranice 100% kam. No. Tam chci spadnout, kámo. Ty zaměstnanci jako dělali, to se taky jako bochali, to se dávali nejdřív helmu, ne? Oj. Catby už to má za sebou. Že jsou ty dveře tady. A dělej. Tak. Něco se načítlo. Jdu za tebou. Neboj. Jdu za tebou, Popínu, tě zachránit. Neboj se. Popínu. 1. Tak. Aha. Power. No tak, ukaž. Aj. Hovorí easy jak do špíži. Čum na to. Raz. Počkat, tak to uděláme takhle. Takhle. No. Tak jak? A co je tady ta píč? Aha, už to chápu. No, tak jak? A jo. Tak. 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 Tak, eto. Gain station. Yippee. Tak, jdem.
mám ruku. Kamo, ty jsi úplně bíbla. Tady máš všechno? To žereš. Kamo. Už to dořekni. Mhm. Jo, už toho nech, já chci hrát. Musical memory? Co to je? Co mi nějak nezdá. Musical? Já. Jak mi něco, že hudbou, já mám rád hudbu, tomu jako budu dělat. To se mi líbilo. Mhm. No. Já jsem tu chapter hrál, ale je to hrozně dlouho, jsem hrál před 3 rokama, nebo kdy vyšla, prostě jak vyšla, tak jsem hrál. Takže už si to moc nepamatuju. Něco si pamatuju, já toho se si pamatuju, mám tak si pamatuju. Ale tohle se si zrovna nepamatuju, ale tohle a tohle si pamatuju. Ale tohle se zrovna ne. O, Kissy, pojď sem. Ču, wow, šu, ok, no, jdem dál. Tak, co to udělá? A jsem tu staklý. To je ten vlak, tam budeš zadávat to heslo. My říkám Maverick, tak tam dám. Pustíš mi? Mňam. Mňamka, Už to vidím. Já tam nechci. Kam? Aha, tady je díry jak něco, já jsem si ji nevšiml. Tak jdem. Tak. A lidi vy, nezapomeňte dát odběr a like a napsat třeba do komentářů, jestli byste chtěli nějakou teorii třeba o tyhle si chapter nebo nějaký třeba fun facts. Já bych to zjistil a dělal bych teorii, tak napište mi dolů do komentářů. O, kazeta. Chci kazetu. Nebo nechci. Dobré, něco na ty ruce, asi ne. Tak. Ja. Já to je něco na ty ruce. Si pamatuju z toho. Z Nemby chapter to nepotřebuju. Oj, tady máme něco rozbitýho. Hej, ajto. Tak, jdem. Tak, jdem. Dobrý, už mi to nesleduje jak minulou chapter, ty přístroj. Je, hele, tam je ruka, pustí, nechci. Hustý. Jmenuje se to Green Hand, ale přitom je to zlatý. Došla nám barva. Kudy? Tam se tady je někde. Tady. Aha. Kámo, proč jsou ty dveře tak tlustý? To je jak do nějakého trezoru, jak kdybys našel. Proč tam pás funguje? Co nám jede? O, jo, jede. Dej mi barvu. Chci barvu. Je tam vypínač. Tady? Jo. Jumpnu to jak Sparta. Už to dělá ruky? Super. Mám mít ruku zelenou. Tak, jedem. Tak dej mi. Hej, tak. Tak.
to má nějaký dropy. Už je to v pohodě, dobrý. Welcome to musical memory. To je tohle na Advanced memory na and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see Nemůžu how to quickly přeskočit? and efficiently your brain works. Už se pamatuju. To televize. A sequence of colors will be shown, and you must recreate Na the to exact televize má to. sequence using Nemá the to? buttons around you. Je, texturu. Bunzo will slowly lower towards you. Nebo jako When má, you ale complete a color pattern correctly, nemůžu se Bunzo toho will dotknout. rise back up. Ale When you input a pattern nemůžu, no. incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. Hele, tam je to. The Musím. test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker Není tam něco? succession. That's all. Good luck. Tak už mi to puste. Co je tam? To. Je tam. Ne, není to amazing, není to super. Mně se to nelíbí, ne. Nechci to. Ne. Já nechci, ne. Jdi do háje. Máš hlad? Sežer Smiling Critters třeba. Kudy. Kde jsi to? Tak, je tady, tak. Green. Tak. Ach jo. Green, yellow, green. Green, yellow, green, red. Green, yellow, green, red, green. Super. Jupi, jeden mám za sebou. Modrá. Blue, green. Blue, green, yellow. Blue, green, yellow, green. Blue, green, yellow, green, red. Blue, green, yellow, green, red, green. Co? Ne? Blue, green, yellow, green. Ne! Tak mi se žár. Už. Prostě. No, super. No, máš hlad. Vím, jsi nechutnej. Odpornej seš. Odpornej byl úplně. Řval úplně jak já, když se mi něco nepovede ve škole. Jak já, když vidím našeho fyzikáře. Tak, a je to. Modrá. Modrá, zelená. Proč to jinak? Blue, green, blue. Blue, green, blue, red. Yuppie. Blue, green, blue, red, violet. Yes. Yuppie. Třetí. Ne? Poslední? White. Bílá, červená. White, red, orange. White, red, orange, yellow. White, red, orange, yellow. White? Yes. White, red,
Orange, yellow, white, blue. Yes! Jo! Jdeme do posledního. Myslím. Blue. Blue Jay. Blue Jay Heart? Tak to se nejposlední. Asi. Blue Jay Heart Green. Blue Jay Heart Green P. Blue Jay. Ne! Ne. Blue Jay Heart Green P. Yellow, yellow, yellow. Jo! Ne, co to je? Ne. Fuj, já mám úplně husí kůži. Fuj. A to mám jak dát? Yes! To máš blbý. To máte blbý. Fakt? Dík. Tak. No, super. Dík. Díky. Díky za train kód. Je to OK. Super. No. Tak. Takže jsme to dali. Tam podle mě spadne. Na něčem nedrží. No jasně. To se mi nelíbí. No jasně. Jsem to říkal. Že na něčem nedrží. No tak dám. Danger. Malinký prostor. No jasně. Do not enter. Jdu tam. A já tam zrovna musím jít. Toho se mi zavazí. Do háje. No, super. Tak jdem rychle. Huggy wuggy vibe mám. Tak nic, no. Tak rychle pryč. To se asi zlobí, že jsem to dal. Plikér. Jo, tam chci, do plikéru. Tam potřebuji jít. Oj. Frisbee, kámo. Danger. Hračky jsou danger. Moc velký to. Je tam něco, co to vezme. Super. To chci. Tak. Co to bylo? Pere to? Nebo ne? To nejde. Proč to nejde? Proč mi to nefunguje? To se mi nelíbí. Funguj. Hej, jezdí. Jo. Ale já přesto jako bez toho nejdu. Tam je to něco s tím. Proč mi tady nic jako proč mi tady nefunguje grippack? Nefunguje grippack. Super. No tak já si myslím, že když nám nefunguje grippack, že to je všechno. Tak čus.